Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další zajímavou knížku, kterou jsem si koupil. Je to knížka Psychologie peněz od Morgana Housla. Rozhodně si ji přečtu a pokud byste chtěli, tak klidně udělám i video o nějakých zajímavých bodech. Dneska se jenom podíváme, co v této knížce můžeme najít a podíváme se na to, že i na YouTube kanále Trochu lepší tuto knížku velice pěkně rozebírají. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tady podívat na knížku Psychologie peněz od Morgana Housla. Když se na ní podíváme, vypadá takhle. Máme tady tedy mozek, který vypadá jako bludiště, nebo prostě mozek z peněz. Je to tady popsáno, když se na tuto knížku dívám, že je to nadčasová knížka o poznacích o bohatství, hamižnosti a štěstí. Zde třeba píše Jason Zweit, to můžeme vidět i zde na titulní stránce. Je to jedna z nejlepších a nejoriginálnějších knih o financích za poslední roky, takže uvidíme, potom vám klidně poreferuji. Klidně můžete napsat do komentáře, zda už jste třeba tuto knížku četli, tak klidně můžete dát recenzi. Co v této knížce bychom měli najít? Umět zacházet s penězi není nutně otázka toho, co všechno víte. Důležité je, jak se chováte, jenže vštípit lidem, dokonce i těm opravdu chytrým, správné vzorce chování není snadné. K penězům, investování, osobním financím a podnikatelskému rozhodování se obvykle přistupuje, jako by to byly exaktní disciplíny, které nám data a vzorce přesně řeknou, co dělat. Ve skutečném světě se ale lidé nerozhodují nad tabulkou Excelu, nýbrž u večeře nebo na firemní poradě, kde se jejich dosavadní životní zkušenosti a jedinečný pohled na svět splétají s egem, ješitností, marketingem a pokřivenými podněty. V knize Psychologie peněz nabízí uznávaný autor Morgan Housel 20 krátkých pojednání o tom, jak lidé uvažují o penězích, učí nás, jak se v tomto velmi důležitém tématu lépe vyznat, lépe tedy orientovat. Když se na to podíváme, tak vidíme, že knížka má nějakých 240 stran, je tedy v češtině, což je výborné a vlastně vidíme, máme tady dotisk v roce 2022, takže vlastně nebyla úplně k dostání. Když se podívám dovnitř, tak se dostaneme právě na to, komu knížku odkazuje. Máme tady ty základní kapitoly, nebo tedy obsah. Když se podívám na poslední stránku, tedy na přebalkní, tak tady máme názory známých, tedy je to ředitel Oakton Capital, potom je to autor bestselleru Jako prodávat je lidské a Drive, autor bestselleru Atomové návyky, kterou jsem tedy viděl, a spisovatelku Thinking in Bets a něco samozřejmě o autorovi. Takže rozhodně vám poreferuji, co tato knížka a co v ní je zajímavého. Já, jak jezdím tedy do školy autobusem, tak mám, říkám na autobusy, co mi jedou domů, tak mám nějaký čas, takže postupně si budu tu knížku číst. Možná mi to bude trvat delší dobu, protože ji budu nejspíše číst pouze tedy, když budu čekat na autobusy. Kdo by chtěl tedy ale už se o této knížce seznámit o něco dříve a více, tak opravdu velice pěkné video na YouTube kanále Trochu lepší, kde samozřejmě je plno skvělých videí, nejenom na téma financí a peněz, ale i další zajímavých informací. Máme tady právě tu knížku Psychologie peněz od Morgan Housla. Máme tady 20 minut, tak rozhodně doporučuji si ji poslechnout. Budete vědět ty základní informace, základní body z této knížky, takže rozhodně doporučuji. To je tedy z dnešního krátkého videa všechno. Chtěl jsem vám jenom ukázat, že i já se snažím stále více sebevzdělávat, co se týká financí, takže klidně můžete napsat i vy nějakou zajímavou další knížku, kterou jsem ještě na tomto YouTube kanále nezmiňoval. Rozhodně vám za to budu vděčný, samozřejmě i další odběratelé, aby si mohli buď knížku přečíst v tištěné podobně, případně pokud ji najdete audioknize, tak můžete napsat i
že daná knížka je v audioverzi, což i pro mě je výhodné, jak říkám, i pro další lidi, kteří cestují do práce autem, případně samozřejmě i hromadnou dopravou a tak dále, si můžou každý den část poslechnout. Pokud se vám tedy toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře, klidně napište právě nějaké zajímavé knížky, co jste četli vy. Nemusí to být samozřejmě pouze o financích, může to být o čemkoliv, klidně můžete napsat, která knížka a na jaké téma vás oslovila. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.